Yeah, but sometimes that's not this. And the kids will know which one is who. I know, but I mean, we might take two. Je jenom několik takových slov. Jsou prostá, vzácná a nezbytná. Někdy je vyslovujeme příliš často a pak se nám zdají všední a obyčejná. Ale ten, kdo alespoň jednou poznal jejich pravou cenu, jim už nikdy neukřivdí, neboť jejich cena je cenou a smyslem našeho života. Přátelství je stiskem teplých dlaní, je to bílá přímka krásných setkání. Přátelství je tím, co lidé chrání. Jménem svým lidí příští, vždy už dál zkázu příští, právě přátelství. Pevné přátelství. Já vás nechám vydechnout. Nevím, jak udržím
ale máme pro vás pár slov. Školička je na konci, ruku máme na srdci. 4 roky uběhly, barevné kytičky nás provedly. Růžová, modrá, červená, zelená, děťátka byla často nezbedná, ale pod dohledem Evičky a Marcelky s láskou vedena. Do růžové kytičky dovedli jsme malé dětičky. Některé nám ráno plakaly, odpoledne do náruče nám skákaly. Pro všechny to byla nová věc, děťátka to zvládla, než bys řekl švec. Po prázdninách další štace, v modré čeká milá delegace, Evička a Marcelka vítá svoje zlatíčka. Malují se obrázky, skládají se básničky, doma máme vzpomínkové pytlíčky. Červené se děťátka už dobře znají a do party nové členy přijímají. Učí se další nové věci, zvládají je lehce přeci. Do zelené kytičky, jak mazáci, si to ráno sprintují naše dětičky. Tento rok se musí hodně stihnout, školní výzvě, pozor, neuniknou. Trochu píšou, trochu počítají, výletu s Evičkou a Marcelkou neodolají. Pardon, ještě. Evičko a Marcelko, teď nastal ten čas, velkých díků za každého z nás. Smeknout klobouk za ochotu, zavázat dětem každou jejich botu. Za trpělivost, kterou máte, když po nich pořád něco utíráte. Za lásky plnou náruč, kterou dětem poskytnete a jejich trápení tak rychle zaženete. Za společné zážitky, za nezapomenutelné vzpomínky. Slzičky loučení se teď potřou, do školy v září připravené půjdou a nikdy na vás nezapomenou. A za nás všechny rodiny předškoláčků, zeleňáčků, velké díky patří samozřejmě také paní ředitelce, za její úžasné vedení a rozkvět školky, paní zástupkyni nejenom za doprovázení dětí na výletech, paní školnici Tetě Míře za její ranní trpělivost s dobíháním na poslední chvíli, někteří z nás, a s pomocnou rukou při polytechnice, všem dalším tetám, které byly dětem blízko během kytičkových let, panu kuchaři a kolektivu kuchyně za spokojená plná bříška a všem dalším, co jsou součástí vašeho týmu mateřské školky Valtýská. Do dalších let vám přejeme pevné zdraví, radost a spokojenost v osobním i pracovním životě, ať vám školka vzkvétá a máte si to s děťátkami moc a moc dobře. A přejeme pohodové snížkové léto a hlavně zasloužený odpočinek. Moc krát děkujeme. Vážení rodiče, vůbec nejsme schopni nic jiného než velké díky. Ještě jsme měli předevčírem tady první pomoc, že jsme si zopakovali, jaké je číslo na RZ-u, protože já osobně ji teda potřebuji, infarkt nebo nevím. Strašně moc vám děkujeme, bylo vám s náma hezky celé 4 roky, já doufám, že i vám s náma a nikdy na vás nezapomeneme. Tahle třída je výjimečná, plná výjimečných dětí. A já o vás vůbec nemám strach, protože jste šikovní a chytrý a ty škole to krásně zvládnete. Tak se přijďte podívat na nás. Doneste nám vysvědčení, přijďte se nám ukázat. Děkujeme.
Bylo to nádherné, nádherné. Ještě jsme nic takového tady neměli. A moc všem vám děkujeme, opravdu děkujeme moc za spolupráci a za všechno. A těšíme se, že nám vyjde počasí 25. na našem štrudlování a doufám, že se předvede zase pořád. That's why we always ground. Já jsem byl paní Štovčí. Další kytka. Ale víš, že ta paní maminka, jak se jmenuje, že se tím taky zapojila. Je to vidět, a tam Připravte si foťáky. Za chvíli to přijde. Jo. Každá školka má svůj komen.